Celý tento seriál je takisto z dielne veľmi úspešnej kreatívnej producentky Danici Hričovej. Ako ste vy zareagovali, keď vám dala túto ponuku režírovať tento seriál? No, my s Danicou sme mali možnosť spolupracovať už na více projektech, takže som byl veľmi potešený, pretože to najednou se spojilo všechno dohromady. Předtím sme dělali věci, které byly tak trošku jako komické, trošku byly no, víc do humoru. Ano. A teď najednou vyvstala jakoby taková nabídka, taková výzva k tomu udělat příběh, který má v sobě v jádru hodně dramatičnosti, emocí. Ano. A tam vím, že Danica je nesmírně silná, protože ona umí skvěle vyprávět příběhy. A dokonca údajně tyto příběhy jsou aj z reálného nemocničného prostředí, ona jich zozbírala. No, většina z nich, no já bych řekl, že všechny. Jo. Tam jde akorát o to, že samozřejmě v rámci vyprávění, našeho vyprávění, upravujeme některé vztahy, aby se to hodilo na naše postavy, ale ty příběhy jsou samozřejmě ze života, protože to si nevymyslíte. Seriálu z nemocničného prostředí poznáme veľa, ale v čem bude seriál Nemocnica jiný a lepší, pan režisér? Já jsem přesvědčený, že to právě v těch příbězích. Jo, protože to, jestli operujete slepé střevo nebo děláte operaci mozku, to jste viděl milionkrát. Jo? Samozřejmě, my to máme skvěle natočené, mám tady skvělé kolegy od rekvizitářů, prostě maskérů, to profíků, lékařů, kteří nám s tím pomáhají, jakoby zdravotních sester. Ale ty příběhy, které Danica se svým týmem dává dohromady, vytváří takový koncept, takový svět, kdy se prolíná ten svět těch pacientů, svět příbuzných těch pacientů, svět lékařů, jejich osobní problémy a starosti a to dohromady vytváří něco, co známe. Co známe, ale je to postaveno tak, že vlastně nečekáme nikdy, jak to dopadne. Vůbec to netušíte a najednou se stane úplně něco, na co koukáte a říkáte, do prčec, to je možný. To není možný.